Ahoj přátelé, tady Albi a vítám vás u 6. dílu ze série Útěk z Dishongu ze hry 7 Days to Die, Alpha 19. Tak já se i stále kochám tím nálezem, nemůžu tomu uvěřit, co jsme tady včera našli, funkční 7 Mixer, je opravdu radost. No tohle to samozřejmě taky se hodí, to je jasný, tak jinak v noci jsem tady teda prakticky netrávil čas, tvrdě jsem dřel, zjistil jsem teda, že tady je schodiště, takže jsem si sem otevřel. Samozřejmě tady dole jsem narazil vlastně na ty mříže, jak jsem musel tady vykutat děuru, takže a pak jsem si zaběhl té naší čestce, co jsme někde tady na tom patře, vzal jsem si tam o tam ta jídlo a tam nějak nepotřebuji být, že tady to měla být prázdná, že jo, a to je ještě opatroníč vlastně s tím, co jsme byli předtím, no tam nepotřebuji už stejně tam nic, tam jsem nechal jenom ten bordel zatím, no nemá cenu to úplně všechno, také ta furt stěhovat opatra, vejš, pak to všechno přesu najednou, že by měl nějaký pevnější bod. Já jsem spíš chtěl teda vyzkoušet do schodiště nahoru, to budu se trošku zrekonstruovat a pokračovat dalším patřem, měli jsme se trošku hodit, zítra už je přece jenom Blood Moon, ty vole, to chybí. Tak ať se někam dostaneme, no teď koukám, že nesletím tady. Samozřejmě plánu to nějak trošku líp zrekonstruovat, nějaký normální schody a tak, když už budeme moct dělat nějaký ten bytůnek, že jo. Ale to samozřejmě všechno časem, až budeme mít nějaký klídek. A tady je zbouráno, moment se tohle zapatru, já jsem hnedka nakouknul a vůbec nějaké patru, kde jsme skončili totiž pořádně. Já vím, že tam musíme vylíst tý právnický kanceláře nějak ven, že jo, vlastně na konci, na tu plošinu a dál. Tak nevím, jestli to zrovna tady konkrétně. Myslím, že jo. Kdyby to mělo být tohle patro. Já doufám, že nebylo zrovna tý scéně, to jsme ještě neprolezli, teď se nejsem úplně jistý. Kde to ústí tyhle dveře, necháme se překvapit, no opravdu tyhle do těch bloků, co mají 2500 s sekírkou, to je na hodinu herního času, když budete rozbijete pomalu jeden blok. Tak a jsme tady, kde se vyloupneme. No nebojte tam tyhle s tím tadyšním, aha, tady jsme ještě opatrnějíš, ještě musím patrovat, dobře, nevadí, aspoň mám otevřeno zase. Ať to musím obíhat všechno, ať to můžu brát po schodech. Tak, bezva, není dobrý, já doufám, že tady nebude tam říč někde. Dobře, to tady chybí kus. Ježíš, slyším zombíka. Odkud to jde? Odkud to jde? Doufám, že to jde. Ty koky, není to jádu už střecha, ne, není ještě. Jsem podívám, jak je to tady zabejčený, odsad nikdo nepřijde. Dobrý, no tak tady už někdo z druhé strany těch, no tak jsem zrovna na té straně, kde jsme ještě nebyli včera. No díky lidi, pomožte mi. Já se tak nenamáhám sám. Wow, kolik se vás na mě vyrojí, ty vado. Jsi nějak šikovně opatrně. No díky lidi, pomožte mi. Tak, železo, ježišmarja, co to je, ty vole, voják, ne? Zase půjdu sekírku. Co, ježiš, tam je ve vás ale tu. Wow. No, minimálně si tam vidím. Teď jsme trošku couvat už pomalu. Ne, to není voják, to je skater punk. No, ty koky vás tam je. Wow. No nic, no. Já mám kam prchat snad tudy. Vlastně já zkusím taky postupně tady likvidovat těch schodech. Takže něco zase nepodcením nějakou situaci tady. Dobře, tady už můžeme vylíst ven, tady mělo být čisto. Tak pojďte za mnou tady postupně, popatrně pane, si natlučete. No, slečno, vy taky. Ve! No, to jsme nějaký jedli, půjdeme hned. Popatrně s tou staminou zase. Ty vole, ne. Ty vole, vedle. Dobrý, tady bylo všechno čistý snad ze všech stran. Tak, pojďte lidičky. Já nejsou někdy ty mini, že bych to využil. A už asi ne. Tam jsou nějaký zavřený dveře, byl jsem tam. Musím ho trošku ty vole. No, já jsem tady nebyl, bych řekl, na těch místech. Jedna mrtvá, ty vole, to je průvod, právnický průvod. Další mrtvý, proběru, potřebuji na druhou stranu radši. Ty koky, pro boha, kde se ne, ty vole, tam nemůžu. Kde se tady rodíte? To je jasný, to je ta strana, ne, já neostaminu, kde se, ty vole, další spí. A tam je pták venku, a do pytle. Dobře, musím to nějak dočít řešit jinak, ty vole, tady cítnu. Ježiš, oni lezou i hore, koukám. Nech mě. Hop. Tak,
zase sem na chvíli, tak. Dobrý, trošku jsme to rozdělili ten dav snad. Ty koky, ty vado. Dej začátek, hnedka rozcvička po ránu. Ty jo, kolik vás je kde? Sorry lidi, musím si nějak pomoct asi. Tak, chod se nedá nic dělat. Teď jsem vydavřel sebe, tak možná, že jo, jeden mrtvej. Další mrtvej. Dobrý, se tam bych nedostanu já, ale dostať, ty vole. Jesus, ale chci úplně nahoru, když se zbudím další várku. Umři. Co ty kam, kam ty se ženeš, Tejdo? Umři hlavně. Ty vole, to furt nekončí, ty vole, co to je za dáv? Tady snad celý panelák se objevil. Ne, tu ne. Uaaa, pryč od vás. A spajky, dobrý, povedlo se. Pojďte tady, tudy, tady jsou spajky. Tebe zatím, ježíš za mnou. Dobrý. Tebe teď. Mě tady nepřekvapí zezadu. Ne, o 100 minut. Teď jsem překvapil sám sebe. No, kam se ženeš, Tejdo? Dobrý, furt, pohodička, žijem. Ani jsem nějak... nedostal nějakou velkou herdu nikde. Ty vole, umře to lidi. Mám to bezbytečný. Dobrý, další. Další. Máme si další kolečko tady po kanclu, doufám, že už to odsaď všechno venku. Má to, že jo. Jau, ten mě narval. Ty jo. Mister. No, hustý začátek, dobře, pavrtek, jeden. Ne, tady nějaký týpek, ty jo, bude ne. Dobrý, a jsme zase venku z toho. No, ty vole, to, to neřídne, ty vole, pro boha, vy se snad rodíte, ne? Za každého zabitého se narodí další. Pěkná trefa. Ideálně víc najednou trefit, to je nejlepší. Pěkně. Petka. Pojď tam jenom drž. A koho ty máchaj, co ty, jeden z metku. Ne, nechte mě. Stamina. Tu už umři hlavně ty tu šaky. Chtěli to stíhnout sebrat. No. Čtyřková sekírka, dobře. Hele, byl tam molotov, viděl jsem dobře. No, vydá hned máme bot, aspoň. Jsem vlastně chtěl ještě ukázat, že jsem od syn narval jeden, ale teď na to není opravdu čas. Dobrý, jo, tak už snad půjde nějak, ještě pár tady těch kravaťáků. A ať tam po mně máchat ty jeden od tře. No, tam to jsem se z jihorem. Přes ně, přes všechny. A jump. Dobrý. Tak pojďte. A sakra se rozbila do pytle. Jo. Dobrý. Pohodička, stíle jsme všechno. No vida. Mám uklizený patro prakticky. To vidím. Teda ne, ještě. Jo, dobrý. Ještě nějaký plošině bude minimálně ten fogl. Nějaký týpka jsem tam viděl stát. Který nerušeně spal dál. Uf, no prima. To šlo, tak. Od jsem narval teda tady, jsem se rozbil s Fatal Fortitude, že jdeme. Iron God, ten se mi rozhodně bude hodit, že budeme potřebovat mít jídla a pití, teda aby nám to jakože neubejvalo, pak možná i tu zahrádku, kdyby se mi podařilo založit. Že fakt potřebujeme nějaký stabilní zdroj jídla, teda aspoň tu zeleninu. Tak tady teoreticky tady mohu už, jo, tamhle ta plošina, kdyby jsme přišli. Tak bych to ještě měl vymlátit trošku. A mimochodem, jak jsem dával ten nitrate, samozřejmě pak jsem si vzpomněl, že ho budeme potřebovat ještě tak na tu zahrádku, no. Takže bych ho úplně vyhazat neměl, že ho tady tolik nenajdu asi, takže každý kus nitrateu se hodí, no, takže bohužel se pozdě. No. To se všechno piluje časem, no, tady ty strategické rozhodnutí, co brát a nebrat. Žličky, to je spousta dřeva, šup, no. Dobře, běhnu tady na tu plošinu, jako by jsme tudy přišli, jo, nějaký návod. Craft Exploding Bows, typu, že na to asi budeme potřebovat střelný prach, že jo, takovýhle vylomeniny, který úplně nemáme. No. Já jsem se nedal, teď jsem potřeboval, já jsem již tak něco vyspoul. Papír, budu něco potřebovat, no asi nakonec taky možná zjistím, ale... Zatím se budu zbavovat. Ty bodky úplně si nepotřebuji, protože můžu spát to sklo, co jsme tady nasekali ze země, tak... Kolik vás tam jelo? 3. Já vím, že jsem... Ježišmarja! To se tady vzala, kde pro boha, jsem vůbec neviděl.
Dobrý den, paní, jste tak jak duch tichá. Důvodka přišla, ty vada. Dobře. Dobrý. Tak, ještě se nějak postavil tady ty dva týpky, ještě možná bych si pomoval, tam bude pták, no. A abych nejradši, ale vás zase zbudím, co když přijdu blíž. Nejdřív toho ptáka, abych nějak nezbudil, tamhle dostřelím asi. Ale víc ne, přesně jsem myslel, že ho zabiju na jednu ránu. A jo, tak povedlo se. Tak ty dostat nějak zmáknem. Hej, se jí dostávej. Au, hlavně mě nemakej, ale. Dobře. Pojď, zatím se mi dobije stamina, tak prásk. Prásk a bez toho konec. Dobrý. Je to spáče. No, přišel jsem jinou stranu, že bys čekal, co? Já jsem přijít tam tudy, já vím. Víte, jakhle převez chytře. Pádní, paráda. To je výhled. Trošku čerstvého vzduchu vlastně, ale je venku zombí nákaza, tak to asi moc čerstvého vzduchu nebude. Nejde ještě nějaký pták, mi tady nepřekvapil, protože ne, bez zlá, další péříčka. No, chtěl jsem dneska tyhle trošku s tím pohnout, ať se dostaneme co nejdál. Tak, ale úplně takhle jsem vážně to nemyslel, jsme to nějak všechno probrali, asi už tuhle stranu teda, že jo, tak jsme koukali. Ne, já jsem to nestihl už vlastně, já jsem radši odsaď vypad pak, pravda. Teď už stranu ještě jsme úplně celou neproběhli, no, nevadí. Napravíme. Co pěkný, ať tady najdem hlavně zase. Návod na forčku třeba konkrétně nevím, jestli byl úplně dobrý, že? No, kámen, hlínu, a no, hlínu úplně nevím. Sej se, že ne, látku máme, pipe, nevím. Ježíš, samý hadry. Dobře, budu na ten papír teda teď zase. Tohle z toho asi, tam už je skoro rozflákaná. No se, repair kit na to úplně nemám na opravu, no zatím ještě funguje, tak tady to zničíme, dobrý, ty bodky by si mám lepší dávno, scrap. Poncho, poncho, co mám na sobě, mám tu zrušující bundu. Dobře, tak to poncho se tím nechám. Tak, vrčíme dál. Když jsme nekoukli. Návod, no co, more damage, no tak to vlastně by to zabil, no. Jednoho supa. Šlo to i tak na jeden číp, pohoda. Tak, tada, jsme tady přehlídli, kde. Tady. No, to schyní maso, taky hodí na tu zahrádku právě. Další stoleček. A nám bude tady schovávají právníci zase. No. Ještě tu shotgunu, kdybyste k tomu tady měli. No, tady už nic, nic. Tak. Super. Tyhle, tady toho je. A další návod. Robotic weapons. No, to nevím, jestli nějaký přijdem. Ty všude ty poháry tady, jo, co jste dostávali. Pracovník měsíce, jo, vždycky dostal tady ten mostazný pohár. A tady jsem samozřejmě už vybíral něco, tady ne. Dobře, nechám tam vlastně papír, a nějaký návod, to je něco nočního. Jo, luky dělají v noci víc damage, no to se vlastně může hodit na blatnu. No. Další ten pohár, pro boha. To byste tady s ním opravdu dělali, ale jste z toho zapíjeli vždycky nějakým šampaňským, nějaký úspěšný případ. Nic, už to asi jsme teda procházeli tuhle stranou zhruba. Tady jsme koukli. A už pryč z téhle právnický kanceláře chci úplně zatracený, takže teoreticky asi budu brát, že všechno jsem to tady prošel, tak. Hup, jo. Takže zase ven a jdeme, jak bychom měli pokračovat. Uá, ty koky. Ještě jsem to nepřeskočil až ven, jo. To nevím, jestli, jak by se tady ta smrt počítala, jo. To bylo docela vtipný, jo. Tak, tady jsme to už taky vybírali, jasný. Tady budeme pokračovat tudy teda. Další bodky, scrap. Šup, tak. Prčíme, ať to trošku odsejpá dneska, ať se někam dostaneme. Další návod nějaký. A pomalý degradou luky, paráda. Dřevíčko máme. Já bych se mohl vyrobit ty spajky, kolik mám to dřeva. A nějaký jo, zase nějaký spajk se radši pro jistotu vyrobím, ale to dost pomůže občas.
A papír tady nechám, tak podíváme se na ty spajky, že to zase zapomenu. Kolik bychom jich mohli udělat, jeden je za 20, jo, no tak aspoň těch 5, tak já vlastně dělám ty další židličky, další dřevo hnedka si nadělám, já jsem sem kouk, to je něco, není, to je dobře, trčíme dál, dál, dál. Dobře, a hopéra, tak aspoň nějaký ten návod jsme tady našli, no dobře. A štěba nevím, kus i prolejzal, nebo ne, to je taková prolejzačka tady. Židle, stůl, nefunkční, otevřený. Tady už jsem koukal, aha, tak tady jsme nebyli, tady byl už něco pěkný, tady šéfikovou kancelář. Ten tady bude mít schovanou nějakou bouchačku, ne, neposlušný zaměstnance, nic, jo. Jo, aha, navíc jsem tady byl, dobrý. A, sakra. Takže, teď bych si na to vždycky vydat tam. Tady je to zavřený, jasně, a není to za obrazem, asi ne, dobře. Takže tam tenhle spek si asi zlikviduji, že se něj napíchnu já nakonec. Dřevíčku zpátky, tak béza. Jo a teda takže tady do dalšího patra tudy zjevně, no. Jo, jsem možná nějaký fog, já jsem hledal jak pes, koukám. Jsem nějak dost nevychytal, no dobře, no tudy evidentně, no tady ještě tak máme písku a kamení, ne. Úplný mraky, cementu myslím bychom mohli nadělat. Když rozeberem ty bloky, no už nám moc nechybí. Jo, to vlastně jak jsem říkal, že vidím, jestli jsme tady byli nebo ne. Dobrý, jsem tady. A tady je takový zapeklitý. Stanu se tam, či jo, nevím. Jestli to chci úplně riskovat. Tady tu je taky ne, takže tudy zjevně. Tudu, ohníček, tady si můžem dělat potom párty nějakou, no, grilovací. A nebývají tady miny, ne, to si možná pletu s jelou budovou. Čichají z líku. Markem do nich, možná něco zbudíme hned tím. Dobře, já to budu spát i sem, kdyby náhodou to chtěl dát bouchačku někde, někdy. Takže pokud mi tou dobu už bude nějakou lepší. Tak. Šup. Prázdný sklo, super. Fakt super, no, paripa, kdybych chtěl náhodou dělat tu fotčku. Ne, už tam něco podobnou, ty vole. Protože skleróza. Tady už nic a to druhý zase narostane minuty. Halo? Halo? No jako bych, teď mě to přesně napadlo, že bych hledem mnou asi. Ne, co ty tam? Ježíš, kůj pas tady je, ale zase, bacha, tam jsou spajky. Ty vole, hej, wow! Ty kok, jsem se tam otočil, vůbec nečekal, že za mnou, ty vole. Jsem se chtěl spíš podívat, jenom kde jsou ty spajky. Tak to bylo dobrý, to bylo ochoust. Ale lidičky pomalu, jo, po jednom. Ne, nešel na mě, nešel na mě. Matku jeden. Mě dala ránu drze. Já drze nemám staminu. A potřebuji ještě jednu, tak dobrý. Tak dobrý, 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 dobrý. Já se chápil. A kýlu nic nemám, koukám furt. Ty koky pavrotek vedle, to je škoda. Ty vole, ven, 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 ven. Vážně tady najít nějaká kuchyň, jsem zahlí, tak snad tam bude nějaká plechovčička. Ještě spoustu masa mám, spoustu, asi 60 kusků neuvařených. A to bych si pak nějak šetřil, až to bude nutný. Teď vybereme tuhle stranu teda, no. Dámy, nebo pány. Další pipa, kafe, jo. No, okruž, bylo lepší mnohem. Ty surovinky se rozhodně hodějí. Tak. A všetko, všetko. Tak. Ještě někdo, snad všechno ze zhora taky ne. A breš. Já se zase otevřít, ať větráme, tak. Prosím, automat funkční, no nemám love u sebe žádný. Sakryš. A si vezmu teda, dám tam papír zase. Nějaké sesličky s krepnem. Ale plechovky vidím. A návod na tohle maso, no aspoň tak, dobře, to se hodí. Plechovka dobrá nějaká, a dobře, díky, nebo hned schloupnu, prýma. Nic jiného tady možná. Prázdný sklo, fakt vážně, ale už bych tady mohl dělat, je, no tak nevím, no. Tak to nějak skrepnu, až pak jdu malovat potom s něco pěkného po baráku. To je všechno, jedna plechovka tady byla. Co jste mě udělali, hell, pik.
Lockpicky, měl jsem nějaký u sebe náhodou, to se spletu z jinou sérií, já jsem vlastně nic nedával, že jo. Tady jsme něco dali, tady jsme mohli něco dát. Teď si vůbec nejsem jistý, jestli náhodou nemám u sebe lockpicky, já jsem se mi vyhodil možná nebo ne. Do čestky. Taky jsme se třeba dostali nějakýho toho trezůrku cestou, tak bezva. Tak, A jo, hele, tady jsou ty schody. Tak jsem to otevřel. Jo, teď tu jsme vytáhli vlastně všechny, pravda. Jak jsem to tady otevřel, tak všechno šlo. Takže by teoreticky nikdo být neměl v těch kancelářích, ne? Že to se nemejlím. Jsme to všechno vytáhli. Tím líp. Aspoň to bude rychle. Jedno péro, no dobře, no. Jedno péro, to se opravdu vyplatilo. Radši takhle, ať vidím, až ty jsou na perception. Já se tím rozhodně nechám ty lucky Google, ať nacházíme lepší věcičky. Co bych měl být na sobě, asi nekecám, teda vychodem, ne, nekecám, dobrý. Tady nic není, OK. Možná trezor, co? Ne, není dobře. A svetříka. A by za sobě, jo, tady to. A, dobře, nechám si to tílko vážně, ať opravdu být sexy. Ať vyniknou moje svaly. Scrap. Tak. No víte, tady můžeme těžit písek, kámen, tyjo. Měsíce. Ne, za vůbec hodin. Tyjo, už je půl jedný zase. Ty koky, to fakt letí. No, proč někdo nemá bouchačku schovanou, nějakou shotgun. To bylo. Shotgunu. Na plechovka, ale opravdu nenasytila moc. No, fuj, jsem se lek to týpko, to si děláte srandu, ty ve. jsem se opravdu lek, ale se rozumím, že na klabu jsem teda vyjde, ještě žádný mu tam nemám, bezva. Hnedka to s ní bude líp. Tak, tady jsme to neprolezli, ne? Jo, ani nejde. Jsou ty schody a tady jsem přišel. Takže někam tam bychom měli se vydat. Jo, tak přeci jenom jsme nikoho nezbudili, jo, tady. Šáhnu, tak si daleko. No, dobrý, ten má problém líst, tak pohoda. Ještě furt. Třeba to nejde vyhodit, možná už pomalu. Když jsem tady u těch schodů, tak si mohl se běhout dolů. Kauzu klidu, tady co dáme. Jo, my jsou tady dva dokonce. Se za mnou nevydají panáčci. Ať nikdo neví, kde bydlím. No, klidek panáčci. No, já jsem byl další tom kancu, a to věděl. Nemakej na mě vůbec. Dobrý, tak pojďte líčky za mnou, no chvíli. Když se mi dobije stamina. Mrtvej. A není mrtvej, no dobře. To jsi mi teda převez, chlapče. Taky nejsi ještě mrtvej. Teď už jo. Nic s ním, aspoň tuhle plechovku, no. Tam přidá zároveň nějakou vodu. Tak a to se běhnulo vyhodit. Uiii, to bejt, ty koky, až jednou teda. Někde sletím do ty díry, ještě ne. No tady přesně, jasný. Já mu si tam ale nic nevejde, a není problém, udělá další čestku. Není po celém baráku čestky, pak tyhle, už se nebudí kdy pamatovat, kde jsem co měl. Všude. A o půlku věcí přijdem hned. Dobře, jdem takhle rovnou sem, ať nikdo šánu ze spoda. Vyhodit. A bylo piky. No, asi ještě tak nechám, kdybychom něco potřebovali rozporcovat. Jo, ale sekírka vlastně lepší, to můžeme teda skrepnout. Vodu. A tady můžu vyhodit, já nemám moc ty koktejly, prýma. I léčivo, a dobrý, jo. No, myslím, že tady mám ještě plechovku jednu poslední, no, tak se nemusím nahoru koukám. Hop, šám tam, jo. Jo, no, šest a masa, to je všechno zatím, co mám k jídlu, teda bez, no. Šup,
pití by neměl problém, no, horší je to s tím jídlem tady. A jo, vidím, opravit ideálně, tak, a jdeme se hore. Plnit náročné úkoly dne. A mě opatrně, nepřistanu až dole. Šup, a dobrý. 10. patro, no. Jubilejní. Takže jdeme dál. Odkud jsme vás vytáhli tady. Tady něco se brání teda, je. No, dobrý, jo, nevím, jestli opravdu tady někdo jde na nějakou výrobu kulek, to asi těžko. Nevím, bych tady scháněl na tady ta uhlí úplně. Nějaký návody pěkný bych prosil. Díky. Fakt milá hra. A na dynamit, jo, no dobře, no. Nevím, nevím, třeba je prach, jak říkám, jak tady k němu dojít přijdem. Jo, no když budu se plížit, tak tam větší damage, jo, spícím obětem, no dobře, no, to nevím, jestli budu noci řádit nějak extra, nějaký lucky looter, find more ammunition, no, to je přesně, bych potřeboval něco takovýho. Jo, ty pálky pomalejš se ničej, jo, no to je docela dobrý, tak. Mézva, vlastně můžeme ho skrepnout a frčíme dál. Cíl jsme tady nevynechali, asi ne. Olovo, volovo. Nic. Old man sucks. Tak, pojďte. Wow. Ať talíčky. No, sakra vás už zase. Pytle, ještě když nepomůžeš střílet vedle. Nebo spíš máchám teda, no. Dobrý. Já mám ten bod vlastně, jo, nic jsem to nenarval. Musím ležet, nestávají oni, je to zbytečný. A parchám teda. Dobrý. Ne, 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 ty nejsi, no jasně. Vedle. Teď už jo. Nějaká vasr. Nějaká vasr tam je, sakra, proč to zavírám vůbec. Tak. Dobrý, máme nějaká bojová hromádka. A mohla žít nějaká pěkná zbraň zase, ne? Ah, tenhle mod, no, nemám momentálně co dát, tam bude se hoděj, no. Ty nemáme zbraně, dobře. Nic. Jestli pak něco zatím je, ale jeden stůl by se dal. Tyhle bodky, no super. Frčíme, frčíme. Kytky bych měl sbírat, no, ale ty já asi oběhnu pak jeden den všechny, ty ve. No, nevím. No, viděl jsem někoho chrápat, no, jasně. A už to asi, to zase bude žít hodně. Dělej, dělej, ale dělej, dělej. Andrý. Jdem, pane. Jak jsem ostat sem? Jenom jsou, jo, to jsou ty dveře tam zvenku, jak jsem viděl. Kaž stojí za to, že jsem nějak dostávat. Jen tam stůl. A to zkusím pak až pem nějak jdu. Tak, pojďte. Stávat. Stávat a nezaspíte konec pracovní doby. To jo, nevím. Dobrý. Další panáčci. Ale ježiš, tam jsou tři, ne, ještě. Jen si tam bojujte s tím, mě to vůbec nevadí, že to na to budete zdržovat. No, ale už vylez. Dobrý, tak i tebe zatím. Zády, dobrý, dobrý políčka, můži, můži. Zmeťoure. Dobrý. A už jsou venku. A bum, popatrně, pane. Tak. Taký power attack zase využijem. No tak, no tak, on tady mácháš ty. No, vedle, haha, vedle.
doufám. Já vidím XPčka. Další mrtvej. Au, ten mi narval. Zrovna ten, co jsem se posmíval asi, ne? Dobrý, pádu čistě tady, tak to asi rychle proběhnem. No, střelný prach opravdu, no toho je teda. Tak na jednu kulku. A tady prašváky. Já si ho mám skrpajecky na papír, tak. Že opravdu nic jiného nejsou dobrý. Nic. No, široký bezva. Nic, všechno. Víc toho chci, tady nic nemáte, ty ve právníci, co máte v těch kanclech. Všechno. Prýma, tak. Nebo, proč nejsou prachy, aspoň nějaký automat, bych potřeboval pořádnou várku, ty nakoupit plechovky, protože nějak asi umřu hlavy brzo. To se nedá, dobře, dobře, jdeme, tam něco, no, žádná něco bude. Možná je stálo to vyskákat nahoru. Já bych to potřeboval. Dobře, já to maká ten stůl, tak, hop, aha, to nebylo chytý, ale by, takhle tudy, tak. Ještě. No, je tam něco. Hop. Jeden stež. Batonový párty a tahle helma. To se tam jenom, ale jako tuhle rozhodně využiju, že už je zjemně zničený. To můžu rovnou skrepnout, ne železo, tak. A dobře, jak jsme udělali výměnu, no. Tak jdeme. No, tam nedal asi nic, a tam bych znamená potřeba. Ideálně. Něco narovat, teď se mi tam něco spawne příště. Došáhnu. Opravdu, já si musím někde napsat na monitor, tady snad fixou. Abych na to furt nezapomínal. A tak to ustaneme tam, že jo. Jo. Kuk. Tady máš jednu hetka, jako z ostra. Jo, už jsme se zbudili asi někde. No, sakryš. Tyhle, tam je taková hopsaná jedna, už se opravdu netěším, až tam tady budu muset prolíst, na tom se tu ani radši nepolezu, protože ta bota tady vždycky spadne, zlomí si nohu akorát, tak. Kolik jsem tady procházel, snad ten mrakodrok jsem to nikdy nepovedl, aspoň v 18 teda nebude takový. V 19, jak jsem natáčel vlastně to video, co, jak se taky možná ví, jak se mi to nepovedlo zrovna. Mrtvej, ještě někdo za rohem. Dobrý, jo, tam nějaká turčka, no, ježišmarja, tam polezem. To je výtah, ne, tady, vypadá to, že jo? Výtahová šachta. Léčivo. Dobře, nějak šikovně dnes letím dolů. Jo, prd, léčivo. Ty, baro, tři plasty, fakt, to je teda. To je výhra. No, a chtěl bych sletět. Tak, frčíme dál, no. Kolik je? Půl pátý, no, ještě nějaký časek máme. Krátka, vezma. Šiju si, jak mám víc poďáry, až se tady leknu něčeho, páč, plačka tady žádná zimně není. Jo, tady je ten hajzlík vlastně někde, jo. Dobrý, no. Tady si můžu sednout a trůnit tady až do aleluja. Chtěl bych tady dělat svou potřebu teda takhle s tímhle výhledem pode mnou, no dobrý, to byl taky možná romantický, to je fakt. Já jsem vlastně na té místnosti, že jo. A to je tady, jo, to se dá nějak říct kratkou. Dobrý, já tam vlezu někudy jinudy. Někdy jindy. No, každopádně se blížíme ke střeše, jak vidíte. Bude to veselější tady, jo, to je jako nemocnice, by se mohli nějaký to léčivo najít a tak. Nějaká klinika nebo něco takového tady. Nejlépe nějaký léčivo, který mi přidá jídlo, ale by to chtělo. Čili začíná být pomalu, ale jistě kritický. Trošku dřeva. Jsme bez papíru, no. Jo, mě spad, no díky, jako jsme dosti dáme zatím. Šup. Počíme dál zase.
jsme prolezli, jakože něco nezapadlo vážně. To mě mrzelo. A co mám teď dávat? Najdu blunderbasu, ale ty batonový party, prodat to nemůžu, vyrábět to asi jaký nebudu ten baton, tak to asi nemá cenu. Tak tady ne. Jdeme tudy. Mám sakera, takže jdeme tudy. Do pytla. Ne, ty zmetky jeden. Ne, ne, ne. Už to asi slyším nějak žít, podezřel. Sestři, dobrý den. Tam ne, tam je díra. Ne, mám jí narve. Ne, dobrý. No tak, ty se máš pomáhat a léčit, a ne mě tady nějak likvidovat. Teďka, dobrý. Je ten pajdelák ještě. Zmaťáckej. A zdar. Jaká byla hlava, co? Někdo? Snad ne. Tak a rychle nějaký jídlo. Ideálně. Přesně, já jsem potřeboval. Sklo. No i tady bych pokračoval z bydla, tady bych se vyspal pěkně na měkkým snad. Někdo? Snad nikdo, tak to rychle proběhnem. Ten night raid teda jsme našli taky. A teda jsem říkal, že mám dávat teď ty party teda, no dobře. Wow, pěkný. Pěkný. Zásobičky. Ježíš, já ještě najdu. Tak. Voda, dobře. Otevřený. Růžek ještě. Další plechovka, super. Super. Ne, vážně, počkej, já mám furt ten bot a jsem furt někam jel. Za chvilku už mít druhej. jako Lucky Looter se jaký možná hodil, ty další. Vlastně se udělal i tady to Pamel Pete, ty vedo. Ale jako momentálně asi nejvíce fakt to jídlo mi tak neubývalo. Ne, dobře, dáme si další Lucky Lutra, ať fakt nacházíme nějaký bomba věci. Tak a teď si šestkový jakáčko tady hned najít. No díky, díky kámo. No dobře, ten asi dva čutr teda, no. Tohle tady opravdu mraky. Ne, jídlo. Jsem říkal. Co tady jsme teda všechno jsme nějak proběhli, tady. Ježíš, už jsem ztracený, zase jsem nebyl, tady jsem byl. Tady jsme nebyli. Ne! Tři dny jsem nacházel jídlo, tyhle, nacházím prázdný, jsem si zlepšil jak jdu teda, tyhle, co to je. Máme nějaký výsměch, nebo co? Tyjo. Nic prázdného skla, opravdu. No, jako, ty vole. Víte co, tady rozsekám všechno. Ne, to je jasný, že ne. Můj jediný zdroj, no dobře, tak jsme nějaký léčivo, jsme se tady nabrali. Jediný můj zdroj tady. Ty mrcho jedna! Já jsem nějak byl úplně tak zaseklý, jak byla vedle, že jsem nic nedělal chvíli, ty úplně jsem se zasek. Jak mě překvapila. Sestři. Dobrý. Jako nějakou tu ženskou společnost bych tady klidně snes, no ideálně sestřičko mě tady léčila a tak, ale fakt jako... Ty jsi moc zelená na mě, člověče, ty vypadáš špatně, holka. Nerad bych léčil já tebe spíš. Jo, tam to asi nepůjde úplně ideálně, tak si všechno nějaký papír zase, tak. Dobrý no, od týdne, co mám Lucky Looter, tak jsem nic nenašel, snad mi přijde. Jo, tady končíme, tady je maximální peněženka. Mám dobře asi nějak, díky. Další vitamíny, stejnou sníme tu plechovku, tak. Musím na tu další rovnou nějakou. Dobře, dáme tu schováme, tu ještě sníme. No, si to můžeme trošku probrat. Je tam úplně zbytečnosti sebou, no jako. Konec, jak jsem říkal, může hodit všechno, že jo. Časem na to přijdem, ale. Ty kosmetika, jasný. Tak, kde jste ještě někdo? Já mám se rozmácenou, úplně koukám. Že jsem si to včas všim. Pane, vy jste vozil někoho s covidem zjevně. Zdá se. Ne, tři jeden. Hmm.
Nazdar. A no, dobrá poza, no. Vždyť jsi mrtvej, člověče, jak by to asi rozbolelo ráno. Nikdo? Nic? Něco tady za pultíkem? Schovanýho... A kam jde tohle? Možná mohly být schody, ne? Skoro bych si zipnul. Bo, tady jsme vůbec nenašli schody vlastně. Tady vůbec nevím, kde jsou schody, dej do toho patra, to je fakt. No jako i to jídlo, no. Myslím, že ani z toho nepotřebuji. Dobře, s ním to. Nic mi z toho nehrozí, nějaká neplecha. Shooter, dobře, shooter. A vážně nic jiného, já jsem čekal, tady toho najdu víc teda. Ne, vážně kam to vede, dobře, já jsem zvědá se na to podívám, jestli jsou to ty schody nebo ne. Nic neslyším, protože jsme nikoho z výstavy nezbudili. Ale to vede nějaký místnosti, kam přijdu teďko, když to oběhnu tu zeď, teda to mě fakt trefil šlak. A podle... A přece jsme něco zbudili tam. Tak mi aspoň pomožte. Jestli je tam někdo na druhé straně, a vypadá to, že jo. Já, sorry za ty rány. Ježiš, vás tam malu zase. Už zase vidím. Dobře. Dobře, 3, 4, možná 5, ty vodou. Wow, přikrýme se. Jsem na to s bouchačkou tentokrát, to ano, potřeba vyrobit. Tak co jsem zase za vláček? No, 5, 6 lidíček. Dobře, musím se chytře na to, trošku tady. Já prostáhnu ten vláček, tak. Já byl jedna mrtvá, tam ty běl si dokola. Doufám, že tamhle proskočím. co to je za tanečky tam vy dva? Ty mě patří jak sobě asi, ne? Dobrý, ten je mrtvej, co ty, ještě ne. A do pytle, proskočím, dobrý. Tak už bys ale mohl umřít, už je hodně načatej, no dobře. Tady tetku, tak. Au, tady paní doktorku. Aby jedno kovidáka. Zřízence, co tahá lidi s covidem. Nech mě. Ne, já jsem v rohu. Pryč, au, já jsem to věděl. Tak ale, umírejte trošku lidičky. Dobrý, a dobrý, ještě jednou, a pojď, a ještě, tady, dobrý. Cajk. Mrtvý. Konečně nějakou kouknu těch dveří. A zjistím, že bych se tam dostal druhou stranu. No to vidím tam. Ježíš, to mi z toho švihlo. Tak to nevedlo schody, no. To je jasný, no. Přesně jsem si myslel, že oběhnu tu zeď a budu tam. No, co si děláte se mnou. Dáme ty dveře, jsem rozmlátil. A bože. A dobře, já jsme trošku tady vytáhli všechno rychlejš. Tuším je co? Protože ne, snad. No ani nevím, co na tom, co mám na sobě. Nic, jo, dobrý, tak už máme i tady ten obleček. A na nožky, já se tam dávám, shooter tam dávám. Mají to asi klidně skrepnu, už jednu bundu mám na sobě, jsem si nic nedal, já vím. Na to jenom doufám, o tady to teda fungovalo v 18, už je to vím, tady to dávání věcí, aby se něco dispovalo, když kolem toho běháte. To jsme tak upravili, že v 19 to nepřestalo fungovat. To bych fakt taky neměl. To bych fakt taky neměl rozpozem. Kdybych to zjistil. Tak. Jídlo. Ne, důchodu, úplně já jsem ji nechtěl zrovna týden dost. Nitrej, dobře. Tak. Bordílek nějaký duševní, uklidíme. Tak, paráda. No, už jsem se hlavej. Jsme teda všechno prolezli, žličku si vezmu na dřevo a jdeme dál. Dalce asi mě dávat nebudou úplně. No i má to nic. Nějaký pěkný hadřík zase tady, no jasný. Já už mám sebe znát tyhle, no dobře, jak jedny skrepnem, tak a dobře, asi mám tu plechovku, no. Nevím, co udělám v noci. Muset, jo, děláš vlastně na ten návod na to maso, aspoň to vaření, no, to bych možná teda mohl spíchnout nějaký. Byť aspoň třeba dojít k těm schodům nějak, no tady najít ty schody teda ideálně. Káves. Bych si tady asi udělal nějakou zkratku.
Ty vole, ze Zora, já jsem to věděl, do pytla, vždycky to ty koky, já to vždycky zapomenu. Jau, ty zmetku jeden. Já to vždycky zapomenu, že můžu být nahoře. Ne, prostě dám ty hejzle. Hop, hop, na jistotu, jelej, vyskoč tam. Dobrý, mám tam couvat. Tady jsem, nemáš do toho vedle. Je, vy jste nešikové. Ježiš, už se sem dostali. Hlavně nepadej. Dejte dolů, jsem chtěl říct. Já jsem potřebuji mrtvý. Ideálně, ne, ne. Dobrý, já jsou dole všichni. Ježíš, vy jste jantaři. To nemůže tady prolíst nějak dveřma nebo co? No, tak se tady buší do čeho kde? Tady možná někdo se dobývá tudy. Jasně, jak dělej si to otevři, já se tím tady porozhlídnu. Jsem tady kudy přijdou, možná mi ty dveře otevřou na ty schody někde mi ukážou cestu. Slyším někoho jiného dalšího? Odkud to jde, ty vole? Na tu ženskou slyším. Další opik, dobře. Ne, vážně, odkud to jde, to musí za mnou někde. Nebo se dobývají ten vláček ze spoda už někudy nahoru. Ježišmarja. No to stále nekončí. Branch. Tyhle ten zvuk mě hodně neklidňuje. Nevím, odkud to přijde. Což není úplně ideální. Teď potřebuji utít. Tyhle to zní jak furt všichni tady vedle mě. Tyhle. Neřekli mi, to je ze spoda teda, doufám. Budu brát, to je ze spoda teda, no. Až dostanu herdu dozad, tak mě to bude mrzet sice, ale... Jsem na tom zdravotně, no, ještě to jde. Prášek si úplně brát nepotřebuju. Snad. Jo, tam musím skákat hore. Dívejte, tak kde jste, Hergot lidi? Už začíná z vás mít psotní. Kde se tam rozmlacíte dole, nechte to tam bejt laskavě. Ježíš, mám už je 10, ty koky. Dá domů. S takovou hromadou zombíků tady někde ty nechci úplně pobývat. A ještě nějaká zkratka. Jo, tady jsou ty schody. A tady jste schovaný všichni. No, dobře, jak díky, jste ukázali. No a to, ty vole. Já musím zabít ty vše. Jak nebudu mít klid tady v noci. A mě to s tím u těch desíti proboha. A dostanu se i ven, když tak, jo, dostanu dobrý. Měl by čisto, tak pojďte tudy. A dobrý, jak akorát mi to vyšlo akorát, tady pozabijím a budu na cestě domů akorát. Doufám, že je pozabijím. Jsi mrtvá, jseš. Možná jsem vás mohl nechat, teď mi tam otevřete nahoře, to by nebyl špatný nápad, to je zdě. Jsi mrtvá. Umři. Uf. Paráda. Je to všechno? A to, že oni se tady ani rozbili o tu dobu, co jste dělali pro dva lidi. Kolik to má? Ježíš, to se to moc nedali teda. Dobrý, no, já se rozjede paku domů, do mého kutloušku a ještě si pán tank nebyl patřil všem. Wow, nějaká díra, dobrý. Tady jo, opatrně, a tady ještě ne, opatrníš, níš. Tady? Jo, jasně, přímo tady. Čisto, pohoda, klídeček, paráda. No tak já se asi budu přehrabovat tím, co jsme získali, no a pokud jsme se neumřít hlady ideálně. Tady já vám děkuju za sledování dnešního dílu, pokud se vám líbil, dejte like, okomentujte, sdílejte, nebo začněte odebírat, pokud tak ještě nečiníte. A já se budu těšit u dalšího dílu, a tady mého dobrodružství z mrakodrapu Lishang Tower. A to je krásný západ slunce, jak člověk by byl rád venku a nemůže. A tak se mějte fajn, ahoj, zdraví vás Albi.